Vítám mezi námi Alžbětu Slánek Širokou, říkám to správně. A mám teda radost, že se nás sešlo tak poměrně hezky, sympaticky a i dokonce tady bratr kolega drahý a další. Takže předávám slovo a s velkým napětím čekáme, co nám chceš říct. Tak pěkný podvečer. Opravdu mě překvapilo, kolik vás došlo. Jsem z toho trochu nervózní. Ale doufám, že to pro vás bude aspoň trochu inspirativní, možná trošku pobuřující, ale já bych chtěla jen na začátek říct, že to, co tady uslyšíte, může znít pro vás, jakože to není v souladu s vaší vlastní vírou nebo s vašima názorama a je to úplně v pořádku, protože já nebudu nikomu tady vnucovat to, že by můj pohled nebo pohled těch žen, o nichž budu mluvit, byl jediný správný nebo nějak revolučně odhalující. Každopádně věřím tomu, že když jste sem přišli, tak jste minimálně zvědaví a že i když se vám to nebude líbit, tak aspoň se dozvíte něco nového. A když se vám to opravdu hodně nebude líbit, tak po mně nic neházíte, můžete říct, že už máte dost a odejít. Jo. Moc děkuji Michalovi a Jitce, kteří mě tak trošku dotlačili k tomu, abych se vyjádřila vlastně konečně. A kteří mi i zároveň poskytli tenhle prostor ke sdílení těchto, jako bych řekla, celkem zajímavých myšlenek. Já začnu tím, že vám trošku vypovím, jak jsem k tomu došla já, k tomu, že vůbec se tímhle tématem zabývám. Tak jsem dcera faráře a od malička jsem teda byla vychovávaná na Vysočině, v malé vesnici. Můj táta a Michal byli vlastně sousedí, co se týče sboru, obě jeden sbor asi, ale v podstatě patřili oba do stejného seniorátu. Proto se známe. Ano, proto se známe, s Jitkou jsme zase zpívali ve stejném sboru. V Novém městě. A já jsem pak začala studovat teologii, kterou jsem teda i dostudovala. Nicméně už během studia teologie jsem zápasila se spoustou věcí, které mě trápily v tom ohledu, že jsem cítila, že se necítím úplně naplněná v tom tradičním evangelickém křesťanství, kterého si ale hrozně moc vážím, protože mi přijde, že nejvíc souzní s mojí představou toho, jak křesťanství správně funguje. Byť samozřejmě jsou věci, které mi vadí, ale i v tom evangelickém křesťanství, který je, dalo by se říct, liberální, demokratický, moderní, oproti, dejme tomu, nějakým jiným proudům, tak jsem pořád cítila takový jemný problém. Když jsem se o něm bavila třeba se svým tatínkem, tak ten to nechápal. A já jsem říkala tati, ale tady je všechno tak v tom mužském rodě. Tady je ten Bůh, Otec, Bůh, Syn, Bůh, Duch Svatý, samý chlap prostě. Pak zpíváme ty písničky a všechno je tam v mužském rodě. Ach bože, já jsem tak zhřešil, když jsem viděl, pak jsem přišel a ty jsi mi odpustil. A já, když to zpívám, tak já prostě necítím, že by to jako se mnou rezonovalo, že by to byl můj zpěv, že by to bylo to, co já cítím, to, co věřím. A nad tím jenom mávl rukou a říkal, tak to vůbec nebe, teď Bůh přece není žádný chlap, Bůh jako nemá pohlaví, není to muž nebo žena. A já říkám, ano, já rozumově to chápu, studovala jsem tu teologii, vím, že to Elohim hebrejský je v podstatě množný číslo a že to má znamenat tu naplněnost Boží, to, že Bůh není nějaký lepší chlap nebo lepší ženská, ale je to něco, co přesahuje naše tady živý pojmy, naše biologické pojmy mužství a ženství, nebo těch dvou vlastně složek, které jsou potřeba, aby pokračovala generace. A já říkám, fajn, to je super, já vím, že i v tom Genesis se o tom píše, Bůh stvořil člověka k obrazu svému, jako muže a ženu je stvořil, a tím se říká, že ten obraz není muž nebo žena, ale muž a žena, jako dohromady v podstatě, tak se to dá vyložit. A tak jsem si říkala, fajn, dobrý, ale co teda, kde je tam ta ženská část, ta duše, ta mírnost, ta láska, to mateřství?
tak se člověk podívá k sourozencům katolíkům, kteří mají co? Mají panu Marii, že? A pana Marie v podstatě naplňuje krásně ten aspekt toho mateřského božství, který u nás jsme odmítli, protože se nám nelíbí to zboštění jaksi Marie. Ona je ta matka, ta, která vše odpouští, vše přijímá. Můžete se k ní modlit, můžete k ní přistupovat, jo? A zároveň je to ta trpící žena, která si prošla tím nejhorším, co mohla žena ve svém životě zažít, tou smrtí vlastního syna. A tak si říkáte, fajn, takže bych to zkusila s tou Marií, jako, nebo tak co? Jenomže to mi taky moc jako nesedělo. Snažila jsem se pochopit tu mariánskou zbožnost, ale tam mi zase nesedělo, že ta Marie byla přece žena, člověk jako my, a proč bych se měla teda nějak jako vztahovat nebo modlit k někomu, kdo prostě byl hrozně šikovná paní, jo? Ale furt prostě jenom paní, jako moje sousedka, nebo jako moje maminka, nebo jako moje sestra. A tak mi to tak všechno pořád pulzovalo a měnilo se. A pořád jsem hledala v rámci toho křesťanství nějaký rady, nějakou pomoc, nějakou inspiraci, jak naplnit líp to svoje prožívání té víry, protože jsem chtěla, aby to skutečně, abych to cítila srdcem, to když jdu do kostela a když teda čtu z Bible, když zpívám, aby to mnou rezonovalo skutečně, abych to mohla přitakat. A jenom ještě řeknu pár bodů, které mě ovlivnily. Byla jsem v Německu na Kirchentagu, což je taky velký setkání křesťanů, a byla jsem tam v kostele na jedné bohoslužbě, kde paní z uklavíru zpívala, a ona zpívala Heilige Geistin, meine beste Freundin. Ducho svatá má nejlepší přítelkyně. A ta němčina se s tím umí pohrát. Jo? Oni mají Geist je duch a Geistin je teda ženský rod, takže duška, ducha, duchyně, svatá. Jo? A to mě přišlo úplně úžasný, protože o tom duchu my toho jako moc vlastně nevíme, jenom to, že vany kudy chce, ale v té češtině i ten duch je teda toho mužského rodu, takže si můžeme říkat, no tak ten duch, ten Ježíš, ten Bůh, no dobře. A kde teda je ta bohyně, duchyně, Ježíšině? Hebrejsky je ženské. Přesně tak. V hebrejštině, to jsem se taky během studií dozvěděla, proto se mi to tak líbilo, že ruach, tedy duch, dech boží, je ženského rodu. No a tak jsem hledala, zkoumala dál a vždycky mě zajímaly i další náboženství. A teďko nebudu příliš zacházet do těch východních, i když na obrázku přednášce byla ta krásná mnohoruká Kálí. Za to děkuju Michalovi, že vytvořil takovou přednášku. To, co mě zajímá na těch ostatních náboženstvích, ale i mimo náboženství, jsou archetypy. A právě ten obrázek toho fousatého dědečka, co tam je na horní části, a to je divoké, zuřivé bohyně, co je tam dole, to krásně ukazuje, do jakých se můžeme dostat vlastně protikladů a jak někdy zbytečně se snažíme proti sobě bojovat. A myslím si, že pro nikoho z vás není Bůh ten vlasatý dědeček, co sedí na tom obláčku a dělá no. A stejně tak vám může připadat, že rozhodně s vámi nerezonuje představa nějaké osmiruké paní, která stíná hlavy a běží a křičí a stříká z ní černá krev. Jo. A přitom obojí do nějaký míry vyjadřuje lidskou zkušenost s božstvím, s tím, co pro ně Bůh nebo božstvo, zdroj, příroda, říkejte mu to, jak chcete, vesmír, láska, co to pro ně znamená. A proto jsem chtěla, aby tam byly zrovna tyhle dva obrázky, protože to jednak ukazuje ten protiklad toho mužského a ženského a jednak ten absolutní rozptyl těch možností, který máme, když chceme mluvit o tom, jak cítíme Boha, co pro nás znamená Bůh a jak se k němu nebo k ní vztahujeme. A mě teda velice zajímaly ostatní náboženství. Víc jsem se teda soustředila na kulty našeho kulturního okruhu. Tím myslím to, co se dneska souhrně označuje jako pohanství, nebo předkřesťanský pohanství v Evropě. A tím teďko myslím keltskou spiritualitu, zejména slovanskou, germánskou. Jo, to, z čeho pak postupem času vznikly
v moderní době věci jako New Age a Wicca a novodruidismus a novopohanství a podobně. A tam mě zajímalo to, že ve spoustě z těchto, nevím, jestli to můžeme říkat náboženství, ve spoustě z těchto spiritualit nepanoval tak jasný dualismus, jakože dobrý, špatný, Bůh, člověk, muž, žena, panovník, otrok, jo, tělesný, duchovní, ale ve spoustě z nich to se snažili propojovat víc a v dnešní až přetechnizované společnosti se k tomu často lidi právě vrací. To je to, nad čím bych řekla, se třeba stěžují někteří představitelé klasických náboženství, že jim odcházejí lidi a jdou místo toho k nějakým jakože teďko voní tyčinky a spojují se s Bohým matkou a tady prostě dělám oběti Perunovi a já nevím co všechno, jo? A že to je přece hrozný krok zpátky. A proč to dělají, když tady mají Biblii a kostel a všechno? Ale jako nějaký důvod pro to asi ty lidi mají, proč to dělají. Proč se navracejí nebo hledají tenhle způsob zbožnosti. A když se mě ptal jednou člověk, se kterým jsem se bavila na jednom křesťanském serveru, proč ty se teda nestaneš katoličkou? Vždyť katolická církev obsahuje všechny možnosti, všechny proudy zbožnosti a ráda by zahrnula i jako evangelíky a pravoslavní. Prostě buďme všichni dohromady spolu jedna církev. Tak já jsem řekla, já se stanu katoličkou, až bude papežkou rozvedená černošská lesba s nemanželskými dětma. A abych mu ukázala, jak moc ještě chybí k tomu, aby to bylo skutečně zahrnující všechny ty možnosti. Jo. Ale jak říkám, to já nechci katolíkům říkat, jak mají vést svou církev. Nechci to říkat ani evangelíkům, ani nikomu jinému. A nehodlám tady budovat nějaký revoluční hnutí nebo vás všechny vybízet k tomu, abyste během bohoslužeb při Otčenáši říkali Matko náš, jo, místo Otčenáš. Nebo i když, jako, proč ne, jo, proč to neskusit? Ale to už je právě každýho věc. A to, co jsem prožívala a co mi chybělo v tom běžném křesťanství, samozřejmě jsem neprožívala jenom já. A chtěla bych tady dát právě takový exkurs do toho, jak různé ženy, myslitelky, nechci jim říkat vědkyně nebo teoložky, prostě ženy, které měly potřebu o své spiritualitě mluvit, tak jak by vlastně uvažovali o tom významu vůbec toho slova Bůh nebo bohyně nebo božstvo, božství. A všimněte si, že ten jazyk nás opravdu formuje, protože zvlášť čeština je jazyk velice pohlavní, ve smyslu, že všechna podstatná jména mají buď mužský, nebo ženský, nebo střední rod. A neexistuje jako nic mimo to. Jo? Když chcete být neutrální, tak řeknete to. To božstvo. To božství. Jo? A když řeknete Bůh, tak je to vždycky mužský. Když řeknete bohyně, vždycky si představíte ženskou. Nebo ženskou formu. Jo? Takže proto si myslím, že zrovna v češtině nebo i v jiných slovanských jazycích ten jazyk nás ovlivňuje hodně v tom, jak přemýšlíme o tom, co nás přesahuje. A co je správně. A myslím si, že se můžeme shodnout na tom, že ten ženský pohled na věc, nebo jenom vůbec ten ženský hlas, ženské hlasy, že v minulosti nebyly úplně rovnoměrně zastoupeny v mluvení a prožívání, nebo v prožívání možná ano, ale rozhodně v mluvení a v ovlivňování společnosti, co se týče toho, jak ženy vnímají svou víru a to, co potřebují, to, co jim chybí, ale i to, co smějí a nesmějí dělat, protože náboženství, minimálně tady v našem kulturním okruhu, společně se státem dlouhou dobu ovlivňovalo to, co vůbec ženy smějí a nesmějí. Jako vím, že my tady vlastně slavíme kolikátý té výročí? 70. To je krásné číslo, 70 let, kdy už ženy smějí v evangelické církvi dělat farářky. To myslím si, že jako je nádherný úspěch a nádherná možnost pro ženy, jak ovlivňovat právě ten veřejný prostor, nebo nechci si ovlivňovat, kultivovat bych řekla spíš, to je to správné slovo. Kultivovat veřejný prostor tím, jak myslí a cítí.
Zároveň si myslím, ale asi je to proto, že jsem feministka, a tak ještě pořád necítím, že by ve společnosti ta vyváženost byla opravdu jako ve všech směrech. A myslím si, že ještě stále málo se mluví o tématech, které dlouho byly tabu, ať už to jsou témata související s ženským cyklem, s menstruací, s porody, s potraty, s kojením. Žena se většinou jenom dozví, co by měla a neměla dělat, a zdá se, že všichni to ví líp než ona sama. A vlastně jako kdyby nemohla nikdy vyhrát. Tak máte brzo děti a jste s nima doma, tak jste nějaká líná lemna, co nechce pracovat, jo. Máte děti pozdě, protože jste mezi tím vybudovali kariéru, tak jste stará, zoufalá kariéristka. Dáte děti brzo do školky, abyste mohla proběžovat práci, tak jste zoufalější kariéristka. Jste s dětma doma, až do 4 let plákáte se doma. Jako nemůžete vyhrát prostě, když jste žena, jo. Nejde to. Všechno špatně. Jo, nějaká kontrola porodnosti, kontrola početí. Vždycky vám to společnost nebo muž, když je hloupý, vyčte, že to děláte blbě, že se máte chovat takhle, máte vypadat takhle. Oblíkáte se vyzývavě, tak si o to říkáte, jo. Oblíkáte se jako pučka, nikdy si vás nikdo nevybere. Prostě mám pocit, že se pořád pohybujeme v prostoru, kde to hlavní slovo prostě, nebo aspoň stejně cenný slovo ty ženy nemají, jo? Ale to je zase trošku jiný téma. No, každopádně zhruba v době, kdy se začalo víc mluvit o feminismu právě v politice, v kultuře, v zaměstnání, tak ve stejné době spousta žen začala mluvit i o tom, jak nebo co jim chybí v náboženství, v jejich prožívání spirituality v církvi. A na konci 19. století, a tady budu trošku číst, protože si ty jména nepamatuju přesně, tak byly v Americe bojovnice za volební právo Matilda Jocelyn Gage a Elizabeth Cady Stanton. A tyto dvě ženy, kromě toho, že bojovaly teda za volební právo, tak napsaly vlastně i knihy. Jedna napsala knihu Žena, církev a stát a druhá Ženská Bible. A tyto se vůči křesťanství vyhradily velice negativně, protože tvrdili, že křesťanství už ženám nemůže nic dát. Jo, v té podobě, v jaké tehdy bylo. Nevěřili, že by se to mohlo změnit. V té době ty ženy volební právo ještě neměly. Faráři byli pochopitelně pouze muži a ta ženská role byla skutečně zůstaň v kuchyni a mlč. Jo? A třeba ta paní Stanton, co napsala tu ženskou Biblii v roce už 1895, tak to vlastně zbavili vůdčí role v tom ženském hnutí, protože vyjádřila názor, že biblické texty, které jsou pro ženy diskriminační a nespravedlivé, nenapsal Bůh, ale napsali je lidé. A jako to v té době ještě pořád nebylo úplně košer pro obecnou veřejnost. No a ve 20. století se objevily další dámy, jedna z nich byla Mary Daly, která napsala v 70. letech knihu. Dokonce měla i několik akademických titulů z římskokatolické teologie, ale ve své knize, která se jmenuje Za Bohem Otcem, stříc filozofie ženského osvobození, tak tam se domnívá, že křesťanství je do takové míry spojeno s patriarchálním myšlením a patriarchálním uspořádáním, že to nejde jinak, než ho opustit, pokud chcete žít v souladu se svojí vírou. No a potom se začaly šířit právě další hnutí, které se označovaly hnutím právě jako ženská spiritualita nebo feministická spiritualita, hnutí bohyně, jo? A zejména teda v západním kulturním okruhu, jo? V Severní Americe, v Evropě, na Novém Zélandu, v Austrálii. A tohleto hnutí se do jisté míry překrývá právě s tím, jak jsem zmiňovala tu Wiccu, New Age, novodobé čarodějnictví, novopohanské hnutí a podobně. No a proč teda ty ženy mluví o bohyni? To, že mluví o bohyni, tak tím chtějí udělat takový protiklad k tomu, že se celá tisíciletí předtím mluvilo o bohu. Jo? V podstatě, jak to vnímám já, tak je, že se akorát snaží dát důraz na ten druhý aspekt.
toho božství. Jo? Tak my jsme se teda řekli, že Bůh není chlap, ale v podstatě o něm tak mluvíme, tak pojďme o něm pro změnu chvíli mluvit jako o ženě, o bohyni. Proč bychom nemohli se modlit nejmilejší bohyně, prosím tě, ochraň mě dnes v noci, to ve své mateřské náruči. Co je na tom špatného? S tímhle k tomu přistupovali. Já osobně to takhle taky mám, ale jak říkám, nikomu to nevnucuji jako správný řešení. A velice dlouho jsem zápasila s tím, že jsem měla pocit, že dělám něco jako hříšného nebo špatného, že prostě toto se s křesťanstvím neslučuje a že já se přece nesmím modlit k bohyni, že to je špatně. A po nějaký době mě to přešlo. Četla jsem spoustu knih, které mi pomohly formulovat vůbec to, jak se cítím a to, o čem mluvím. A zejména jedna kniha, která popisuje, jakože, hele, vy mě jako Boha chápete fakt úplně špatně. Představte si to, že já nejsem fakt takovej dědek otravnej, který kontroluje každý slovo, co řeknete a u každého vašeho činu musíte se jako děsit v hlavě, jestli jste právě nespáchali něco hroznýho. Jako tohle já si přece nepřeju. Jako takhle se to vymysleli vy lidi, který pořád potřebujete někoho kontrolovat a něco kontrolovat. Tak jako se zamysli nad tím, ubližuješ někomu tím, že myslíš a cítíš takhle? Ubližuješ? Neubližuješ? Pokud ne, no tak jako klidně o mě mluví jako o ženský, jo. A tohle, když jsem si přečetla, teď jsem to parafrázovala, ale šlo zhruba o toto, tak se mi strašně vnitřně ulevilo, protože jsem se přestala nějak jako hnát za tím, jak to udělat, abych teda napasovala tu svoji víru do těch hranic, který teda si myslím, že obsahuje křesťanství. A víc jsem se začala starat o to, jestli to, co dělám a jak se chovám ke svým okolí, je prospěšný nebo neprospěšný. A tohle, to, co tady jako mezi váma sdílím teďko, je asi nejintimnější moje zpověď, co se týče víry. A znovu říkám, že vás nechci někoho přesvědčovat o tom, že já to dělám správně, nebo že naopak se omlouvat, že to dělám špatně. Prostě to takhle mám. Hnutí je špatný. Ta spiritualita, která se soustředí na oslavu ženského vnímání božství, často souvisí taky s tím, že oproti tomu, dejme tomu klasickému patriarchálnímu přístupu, který se prezentuje jako člověk, je zástupce boží na zemi a je to pán tvorstva, tak nabízí tu alternativu ne. Člověk, stejně jako pes a šnek a bakterie a stédlo trávy, je součástí ekosystému, součástí vesmíru a všichni jsme tady bratři a sestry. I paní Babišová, i tady včelka, co mi sedí na kytce, i moje sousedka, i prostě tady můj pejsek, i ta kráva v tom jezede, všichni máme v sobě nějakou boží jiskru, všichni jsme stvoření boží a jsme součástí boha, bohyně, božství, říkejte tomu, jak chcete, vesmírné lásky, nebo jak to říct. A tím pádem tyhle hnutí jsou často spojeny taky s ekologickým hnutím. Velice často právě se v nich naplňuje nějaká potřeba péče o komunitu, péče o přírodu. Často lidi, co vyznávají tuto spiritualitu, třeba jsou vegetariáni, nebo bydlejí na venkově, starají se o opuštění zvířata, dělají protesty proti jaderným ponorkám, prostě snaží se nějak to svoji víru osobní spojit prospěšnosti právě v tom svém okolí a té komunitě. A souvisí s tím taky to, že v těch starých kultech, třeba právě u Keltů, ale i u jiných, u Egypťanů, prostě u Řeků, země, naše planeta Země, nebo prostě to, co my vnímáme jako Zemi pod našima nohama, byla postavená jako tělo bohyně. A
proto taky se slavily ty zemědělské svátky, kdy ta země vydávala plody, bralo se to jako, že žena rodí děti. A že ta země, která vydává plody, je vlastně posvátná, protože je to tělo bohyně, z níž jsme všichni vzešli a do níž se zase všichni vracíme. Myslím si, že tímhle způsobem asi i vznikaly úplně prvotní představy náboženský našich pra-pra-pra-předků, když jsme se měnili z opiček na lidi. Že vlastně, co jsme znali, tak znali jsme tu matku, jo, ten to absolutní mysterium toho, že žena v sobě nosí to dítě a vytvoří spolu s mužem ten život a odnosí ho a pak ho porodí a vlastně přivede další generaci na svět. A to viděli samozřejmě i všude kolem sebe v přírodě, viděli, jak se mění rok, jak věci v zimě umírají, na jaře se zase rodí. A tohle jako mystérium života a smrti, ale právě i toho života z té smrti, v nich podle mě mohlo vzbuzovat ty prvotní jiskry nějakého uvědomění si toho, co nás přesahuje. V křesťanství se to naplňuje symbolikou Velikonoc, kdy ten Ježíš je taky ten život, který vychází ze smrti. Jo? Není to první postava, u které se religionisticky dozvíme, že byl syn boží, který vstal z mrtvých, jako máme v některých jiných kulturách takové mýty podobné. Nicméně je to oproti jiným, dejme tomu mytologiím, v křesťanství nebo celkově jedinečný v tom, že zatímco všude jinde, v tom náboženství máte jistou symboliku, která se opakuje cyklicky, dejme tomu, každoročně nebo každoměsíčně, ale bere se to jako nějaký posvátný čas, který je mimo naši historii, tak ten Ježíšův příběh je jiný v tom, že je skutečně zasazen do jako reálného světa, do nějakého data a tím teď nemyslím nějaký přesný číslo, nejde tady o to číslo, ale jde o to, že to není jenom jako že teda slavíme každý rok, že teda ta travička vzešla, což je super, ale že jako protíná tu mytologickou sféru tím jako naprosto fyzickým vstupem do tohoto světa, jo? Do tohoto, dejme tomu, prostoru na naší planetě. Já jsem teda to neřekla, ale kdybyste chtěli někdo něco říct, tak prosím vás, zvedněte ruku a začněte mluvit, jo? kdybyste chtěli k něčemu něco poznamenat. No a v podstatě to, že tady byly, dejme tomu, původně nějaké ty zemědělské cykly, které utvářely naši spiritualitu, nebo naši předků spiritualitu. Tak co se potom stalo? Jak to, že se pak stalo, že teda najednou přišel ten zlej patriarcha a začal ten škaredý patriarcha? Jako, ono se to asi nedá snadno vysvětlit a navíc už i dneska panuje nesoulad historiků v tom, jestli existoval skutečně nějaký opravdu patriarchát a matriarchát, jako jestli to tak fakt bylo, že byl matriarchát, matriarchát a pak štup a najednou prostě patriarchát. Spíš se to samozřejmě prolínalo, přelínalo. Šlo o to, jak která kultura žila, v jakým žili přírodním prostředí, jakou měli mytologii, jak se setkávali s ostatníma a jakým způsobem s ostatníma kmenama nebo národama. A nechci tady prostě zavádět debatu o tom, co se teda stalo, že namísto toho krásného sluníčkového matriarchátu, tak přišel ten zlej chlap a všechno začal ovládat. Jo? To vůbec tady nechci řešit, jo? Protože to tak ani nebylo. Jde mi o to, že si prostě myslím, že v našem nastavení jazykovým a kulturním chybí do jisté míry ta ženskost, to mluvení a přemýšlení a procitování ženský a že to může být obohacující. Nemám potřebu tady Michalovi vlézt nakazatelnou a ale tak bude dneška, prosím vás, jinak, jo? A všichni budeme prostě přemýšlet o tom, jak by to asi udělala žena. Spíš je to jako zamyšlení pro každýho a pro každou z vás. Pokud máte pocit, že něco
něco vám chybí, něco vám rezonuje jinak, něco vás inspiruje a teďko nevíte, co si s tím počít, tak abyste věděli, že toto skutečně je téma, který řešil a řeší mnoho lidí na celém světě. Jestli teda můžu ještě pokračovat v tom popisu toho, jakým způsobem některá ta hnutí, co jako vlastně se snaží učit nebo předat, tak někteří mluví třeba o tom, že to všechno prostě pokazil už ten Platón, když přišel s tím svým slavným dualismem, s tím rozlišením těla a mysli a ducha a světa a ideálního světa ideí a reality a že tehdy se to vlastně celý pokazilo, protože začal rozlišovat na to racionální mužský, jo, a iracionální ženský a že přitom všichni máme v sobě obojí, všichni máme v sobě spoustu těch archetypů, ať už jim říkáme válečník, král nebo pana, matka, stařena, to je jedno. A že nejde o to jako zápasit, který je hlavní a který by měl být ten správný, ale o to si jako vůbec uvědomit, že naší součástí je i ta racionalita, ale i ta iracionalita. A že všichni máme svoji mužskou i ženskou složku a není jako potřeba jí potlačovat. A že to, ten prostor, kde vládne ta mužská ruka a vládne krutě, tak vzniká tehdy, když ti muži nedokážou přiznat ženě její sílu a mají z ní strach. A to klasickým příkladem toho byly všechny ty čarodějnické procesy. A tady bych dodala, že velice často nebyly pořádaný církví, ale světskou mocí. To teď nechci jako říct, že za všechno může zlá církev, která zabíjela čarodějnice, ono to bylo složitější. Nicméně fakt je ten, že jakmile žena svýma vědomostma nebo schopnostma ohrožovala status quo, ohrožovala nějakou dominanci mužskou, tak muž, který nebyl zralý a muž, který měl velké ego, tak se proti tomu, malé schopnosti a velké ego, tak se proti tomu bránil. A dělal to silou, protože tu sílu měl k dispozici. Protože jako je to pro něj nejpřirozenější. A teprve, když muž dospěje natolik, že se přestane bát ženské síly, tak vlastně může jí tu sílu dopřát, může jí tu příležitost dát. A tak to funguje ve zralých partnerstvích, ve zralých manželstvích, v pracovních kolektivech, i v církvích, kde vlastně nezáleží na tom, s jakou sadou chromozomu jste se narodili, ale s tím, jaký jste člověk prostě. Jo. A myslím si, že právě dneska ještě mnoho žen cítí takovou křivdu, možná i jako generační křivdu, že existují ženy, které vám řeknou, že cítí jako fyzicky bolest těch svých matek a pramatek a prapramatek a že si to trauma nesou sebou přes generace. Těch žen, které trpěly, protože jim bylo řečeno, že ženská musíš všechno vydržet, se ženská musíš trpět, se ženská to je místo je tady a že to do dneška prostě cítí v sobě. A jsou i ženy, které vám řeknou, že s tím pracují, že jako navazují na svoje předkyně, kterých si velmi váží a snaží se to trauma vyléčit a nepředávat ho vlastně dál podvědomně. Učí svoje dcery a svoje syny nějakým jako vyváženějšímu pojetí, což mně přijde moc pěkný. Ale můžu jako zároveň přiznat a chápu, že spoustě lidí to tak připadá, že některé ženy v té touze jako vyrovnat tu dějnou křivdu pak můžou jít až zase za hranu a až zase moc křičí a kopou kolem sebe ve smyslu příliš dlouho jsme mlčeli a vy chlapi jste úplně prostě nemožný, vůbec se nezasloužíte na téhle planetě žít, stejně jenom ničíte, takže pojďme vytvořit tady ženskou jako vládu. Jo. To je zase prostě odezdí ke zdi. Nikdy nefungovalo odezdí ke zdi, to prostě nefunguje. No,
Takže ještě bych vám mohla něco říct, abyste, jestli neznáte ty pojmy, znáte pojmy jako Wicca, New Age, novopohanství, druidismus, nebo mám trošku jenom vysvětlit, o co jde? Tak možná jenom pár slovy. Wicca je název takového jakoby hnutí, ženského hnutí, které se soustředí na bílou magii, nebo říkají tomu bílá magie, jde o přírodní léčitelství, čarodějnictví, spojené s rituály, které právě souvisí s během roku a s během života. Mezi vikany mohou být i ženy, i muži, vytvářejí takové koveny, to jsou jako malé komunitky, kde se scházejí, dělají různé rituály. Nemůžu to říct bohoslužba, ale něco jako bohoslužbu, prostě mají setkání. Hodně je to spojené s přírodou, s ochranou přírody, s jako s takovým jako jednoduchým žitím, ideálně na venkově. Určitě se to dá zařadit do nějakých jako ezoterických hnutí, protože není to hnutí, které by o sobě vykřikovalo, jako, že by nabírali nové členy a snažili se o nějaké misionářské provozy, to nedělají. Jo? Je to spíš takový jako niterní hnutí, dalo by se říct. Uctívají, dalo by se říct, hlavně bohyni, ale tím slovem bohyně právě nechci říct, že uctívají někoho jiného, než toho, komu my říkáme tady v našem jako společném porozumění Bůh. Je úplně klidně možný, že je to to samý, akorát tomu říkají bohyně, protože víc si rozumí s tou něžnou, jemnou ženskou stránkou toho božství. Líp se dokážou vztáhnout k matce, než k otci. Jo? Vevice, tím ta matka i ten otec jsou pro ně důležité. Někteří vykani vnímají bohyni a boha a věří jako ve víc projevů toho božství, které jsou jako jednotlivé postavy. Jo? To je taky možný. Tím vlastně se to blíží k tomu pohanství nebo novopohanství, ať už keltského nebo germánského nebo slovanského typu, kde existovalo vícero božstev, každý mělo nějakou funkci, něco mělo na starosti, některý byli mužský, některý byli ženský, ale ve výsledku ono stejně my nevíme, jak to dřív ti naši předci měli, jestli skutečně věřili v těch 10 panáčků na tom nebi, a nebo jestli to pro ně bylo jenom zase 10 aspektů, 10 projevů té jedné jednotící, sjednocující božské síly. Jo? Těžko říct, to se asi už nedozvíme. A dneska v těch nových hnutích se to ti lidi vlastně můžou dělat, jak chtějí, jak potřebují. Novodruidismus, ten navazuje, jak už název zní, na učení druidů, o kterým toho taky vlastně moc nevíme. Většinou víme jenom to, co se psali Římani, a ty teda většinou si nebrali servítky, protože popisovali spíš ty horší věci o tom. Nicméně taky to vychází z přírodních cyklů. A co si budeme povídat, ono ty svátky, které slavíme my tady v České republice, navazují na ty předchozí, na ty keltské svátky. Takže v podstatě, když tady jdete na stavění májky, nebo pálení červenic, nebo dušičky, nebo dožínky, tak slavíte úplně to samé, co ty novodruidi nebo vykani. Jo? Akorát, že pro nás tady je to odpojení od toho spirituálního projevu, bereme to spíš jako vyloženě zemědělský svátek, nebo příležitost se setkat se sousedy, nebo oslavit něco veselého, pěknou hudbu. Když to pro ty proudy těch novopohanů, nebo hnutí bohyně, tak tam to spíš odpovídá tomu, že se snaží uchopit víc ten spirituální prvek v tom. A skutečně, samozřejmě už se dneska nemusíme radovat, že bylo posečeno obilí a že přežijeme, protože předpokládáme, že přežijeme, i když jsme ho my osobně nemuseli sect a nemuseli jsme ho sklízet. Ale co to teda obnáší, že teda země opět vydala své plody a máme cítit nějakou vděčnost a tak dále.
Ale to by bylo zase na další přednášku o třeba keltských svátcích, které se propisují i do našeho pojetí roku. Já bych možná ještě jenom promluvila, pokud vás to zajímá, o tom, jaké ženské prvky máme v Bibli, ve Starém zákoně třeba. Jo? Protože rozhodně si nemyslím, že platí to, co psala ta paní v tom 19. století, že Bible je napsaná muži pro muže a nemá ženám co dát. Jako, tak to není. Jo? Je psaná v jisté době, jistými lidmi pro jisté lidi, ano. A poskytuje nám celkem komplexní pohled na to, jakým způsobem tehdy lidi věřili, a jak fungovala její společnost. Ale kdo hledá, najde. Takže jsou také veselé vychytávky i v naší Bibli. Už jsme mluvili o tom, že teda Ruach, duch boží, že je v hebrejštině rodu ženského. Ještě bych připomněla, že hebrejština nemá střední rod, tam má mužský nebo ženský, takže všechno v hebrejštině je buď mužského nebo ženského rodu. A zajímavé je, že třeba děloha, jo, tak v hebrejštině je rechem. A tento orgán je v Bibli připsán v některých aspektech i mužům. Mají takový vlastně obrat, že třeba se říká, že v příběhu o Josefovi a jeho bratřích, Josefovi se sevřela děloha při setkání s bratry v Egyptě, jo. Dokonce i Bohu se sevře děloha, jo. V textu knihy Izajáš se Bohu svírá děloha. A jak se mu svírá? Ono, hebrejské slovo rechem, děloha, má plurál, rachamim, a ten znamená milosrdenství. A tady vidíte, jak hebrejština velice dobře pracuje se slovy a se jejich významy. Takže tím se vlastně přisuzuje, že ten orgán není jaksi pouze fyziologický a není určen jenom k tomu, aby odnosil dítě, ale že se vztahuje k tomu, jak se vlastně cítíte, když cítíte ty jako nejvřelejší vztahy a že i ten Bůh má dělohu a vnímá to svoje milosrdenství vůči nám lidem. Jo. Naopak v biblickém pojetí to mateřství s dělohou úplně nemusí vždycky souviset. Vezměte si, že jsou tam ženy, které porodily, otěhotněly a porodily díky božímu zásahu, ne protože měly dělohu. Rebeka, Sára, ženy, které prostě už byly po přechodu, jo? Zejména u té Sáry je to klasika. No, pak ještě máme krásný verš je to teda požehnání Jákobovo na smrtelném loži Josefovi. A píše se tam, kéž pomáhá tobě, kéž ti všemohoucí žehná z hora hojným požehnáním nebes, hojným požehnáním tmě propastné, hojným požehnáním prsů a požehnáním lůna. Zase jenom k tomu podotýká ta autorka, která toto sepsala, že jedním z opisů Hospodina je Shaddai, El Shaddai, Bůh mocný vznešený, a Shaddai, zase plurál, jsou ňadra, dual teda, jo. Takže je zajímavý, že ta ňadra a to lůno nám tak jako rezonuje tou ženskou energií, jo. Tím, že to vlastně jenom potvrzuje to, že ten Bůh opravdu není ten dědeček pousatej na tom obláčku, že si to tak nemáme představovat ani, ale že má ty aspekty oboje a že je úplně přirozený toužit po obojí. Stejně jako toužíte po lásce svého tatínka i maminky, protože každá se projevuje třeba trošku jinak, tak stejně tak je úplně v pořádku toužit po té lásce boží, která není jenom no, ale i takový to jako kdykoliv, cokoliv, vždycky tě prostě vezmu do náruče. To, co se většinou váží spíš k té mamince. Jo. No a pak tady máme některé ženy biblické, které prosluli nejenom tím, že byly nějakými pasivními ženami, které tedy nějak tím životem prošly, jak jim ti muži určili, ale jsou to i docela aktivní činitelky a docela často i aktivní činitelky,
jaksi té boží vůle nebo toho božího záměru. Tak vezměme si třeba Rachab nebo Támar, kteréžto, tak Rachab minimálně jakožto nevěstka, která navíc nebyla ani jako židovkou, tak vezměte si, že tato žena dostane v Biblii docela velký prostor a pozitivní hodnocení. Jo? Na to, k tomu, že byste si řekli, no tak jako je to pohanka a ještě pracuje v chrámu jako nějaká kultická prostitutka, no tak to přece vůbec nemůže být správně. A přesto má jako důležitou roli a pozitivní hodnocení. A pak je zase zajímavý, že máme třeba Jezábel, to jako je takový vzor té špatné ženy, že královna, která odvádí od Hospodina, je taková pyšná, já nevím jaká. To je zase ukázka toho archetypu té vládnoucí ženy, která jde špatně, jo, která jde špatným směrem. Ale není to proto, že by nebyla zbožná židovka, ale protože má jako přílišnou píchu, nechává se svést jako tou mocí nějakým způsobem. A to platí i pro muže stejně tak. Jo? Máte v Biblii spoustu vzorů špatných králů. Takže máme tam třeba zase soudkyni Deboru, jo? Ženu, která rozsuzovala lid. Ženu, která byla blízko Hospodinu. Ten starý zákon má opravdu zajímavé příběhy. Celá kniha Rut konec konců. Tam ty ženy začnou jako pasivní hrdinky, kterým se stalo příkoří a mají teda smůlu, protože jim umřel ten manžel a všechno špatně, ale jako obrátí to, stanou se aktivními činitelkami a ten svůj život prostě posunou k lepšímu, jo? I když nemají, nejsou pod ochranou teda toho muže manžela, jo? Zvládnou to prostě nějak. No a když půjdeme dál, tak dostaneme se do nového zákona, tak já mám takovou odvážnou tezi. Já si myslím, že Ježíš byl docela dost feminista na svou dobu. Přemýšlela jsem někdy taky, proč se vůbec Ježíš narodil jako muž, nebo proč ten Bůh přešel do našeho světa v podobě kojence mužského pohlaví. Zamýšleli jste se nad tím někdy, proč byl Ježíš muž a ne žena? Napadlo vás to třeba? Dobrý, že nikdo nemůže následovat. No, ano. To bylo to, co napadlo mě jako odpověď. No, že asi kdyby se narodil jako žena, tak by neměl ty možnosti mluvit v chrámu. Ano, mluvit v chrámu, šířit svoje učení, nebo vůbec svobodně chodit po světě. Pravděpodobně by ve těch 30 letech už měl 7 dětí a už byl na sklonku života. No. Takže tím chci jenom zase trošku popostrčit ty, ne vás, myslím si, že vás se to tady nikoho netýká, ale najdou se v křesťanství i lidé, kteří budou tvrdit, že to, že Ježíš je muž a narodil se jako muž, je jenom potvrzením toho, že muž je důležitější než žena, že má mít víc práv, že má být víc nasloucháno a že ženy tím pádem nesmějí v církvi, já nevím, stát farářkami nebo mít prostě nějakou roli, jo. Vidíte, že jako vždycky se to dá prostě uchopit oběma způsoby. A přitom tyhle lidi, když by si přečetli pořádně ty Ježíšovy příběhy v evangeliích, tak by si museli přece všimnout takových jako věcí, takových celkem jasných náznaků, že Ježíš se ženami zacházel nebo se k ním choval na tehdejší dobu asi dost nestandardně. Například nikdy jako neumenšoval jejich utrpení. Naopak vycházel vstříc jejich potřebám. Vezměte si třeba ten příběh o té ženě s krvotokem, jak se to říká, jak se ho dotkla a on cítil, že z něj odešla síla. Nějaká žena, která 12 let krvácela, tam říkají. Jo. Tak to je, řekla bych, celkem nepříjemná záležitost a navíc se to váží jako vyložení k ženskému problému. Jo. Něco takový jako, to tehdy jako asi moc nikdo. Žena, která krvácela, byla naprosto nečistá po celou dobu krvácení. A pokud krvácela 12 let v kuse, tak to byl prostě člověk, se kterým se nikdo nebavil a rozhodně by se ho nikdo ani nedotkl. Jo. A ten Ježíš ucítil, že se ho dotkla, že jako se uzdravila, ale on jim za to jako nevynadal. On prostě byl rád, že se uzdravila. A proto tam ten příběh jako je, že podívejte se, i tady ta osoba, která byla
To je jako kdybychom dneska nějak se bavili o nějaké drogově závislé prostituce, která někde se válí v příkopu, jo. A on se jí dotkl, nechal se od ní prostě dotknout a nechal na sebe sáhnout a pomohl jí. Jairova dcera, děvčátko, víme jasně, že v tehdejší době ty děti ženského pohlaví neměly rozhodně takovou důležitost jako chlapečci. A v některých kulturách to je tak do dneška, že ženy vlastně, když se narodí žena, tak je to problém, jo? Že radši chtějí chlapečky. A dokonce třeba v Indii se s tím hodně operuje, že tam se často novorozené holčičky nechají zemřít, případně tím, jak pokročuje doba a už je ultrazvuk, tak když se zjistí, že čeká ta žena holčičku, tak často prostě jde na potrat, protože chce radši chlapečka. Protože chlapeček je důležitější, uživí, nebo prostě nemusí mu vyplácet věno, jo. Prostě ještě pořád ve spoustě kultur panuje to přesvědčení, že je důležitější mít syny než dcery. A přesto Ježíš tu Jairovu dcerušku prostě oživil, jo. Záleželo mu na ní. Ježíš často dává za příklad vdovy, tak vdova to byla další vlastně naprosto nejzranitelná postava tehdejší doby. Žena bez vlastního příjmu, že vlastní příjem mít nemohla, a bez manžela, zvlášť staršího věku, byla v podstatě odsouzená k žebrotě, jako nebo k tomu, aby se o ní postaral někdo z rodiny. A on o nich mluví, jo? Ženy s nemocnými dětmi, ženy hříšnice, nebo to, co se označuje jako hříšnice, prostě ty, které společnost neuznávala, ať už se živili čímkoliv. Pak mě přišlo zajímavé, že v Bibli se dočteme i to, že Ježíš se nebrání takovým těm emocím, které se označují za ženské. Třeba čteme, že když se dozvěděl o Lazarově smrti, tak plakal, protože byl smutný. Křičel a vztekal se, když přišel do chrámu, kde prostě byl nepořádek. Vnímal potřeby dětí, jo, nechte maličkých přijít ke mně. Prostě projevoval se ne jako nějaký mačo, prostě superhrdina, ale projevoval se tak, jako každá lidská bytost, která má i tu svoji stránku racionální, silnou, ale i tu měkkou, jemnou. Vůbec jako nebyl nějaký odsunutý od lidstva, od toho, jak cítíme my ženy, ale i my muži, jako i muži pláčou a je to v pořádku. Další zajímavý aspekt je, že ho provázely ženy a ženy se o něj staraly, ale i třeba tak, že ho jako podporovali finančně ve smyslu, že jako mu vůbec umožňovali, aby mohl chodit a zvěstovat. A jemu to očividně nevadilo, jo? A vemte si, že do dneška jsou muži, kteří mají problém s tím, když jejich manželka vydělává víc, jo? Takže zase nám to jenom ukazuje prostě, jak věci, které si myslíme, že už máme dávno pořešení v naší společnosti, tak ještě pořád nejsou a i teď nám může být zajímavým příkladem 2000 let stará záležitost. A pak jsou tady ještě tři věci, které bych zmínila, kde se ty ženy dostávají až do, jakoby, dal by se říct, až do té teologie. První je příběh, kdy Ježíš rozmluvá s tou samařskou ženou, kdy si vlastně ptá na docela existenciální otázky a zajímá ho evidentně, co ona mu odpovídá. Mimo to také, že se jí ptá, kde je tvůj muž, a ona mu řekne, že žádného nemá. A to by dřív znamenalo, tak s tebou se teda bavit rozhodně nebudu, nemůžu, navíc si měla tolik mužů a ten, kterého máš teďko, není tvůj muž, haha, co jsi zač, jako. On se s ní baví dál, on se jí ptá, ona mu odpovídá a jako ten rozhovor, když si přečtete, tak skutečně zní spíš jako nějaká teologická debata. A zajímá ho její názor, zajímá ho, co ona si myslí. No a pak, když pokračujeme dál, asi znáte všichni příběh Marie a Marty, když k ním Ježíš přišel domů a co se stane, že jo, tak Marta začne opečovávat. Vaří, připravuje, chystá všechno prostě. Marie sedí, poslouchá. Marta ještě přijde a řekne Ježíši, prosím tě, tak jako něco řekni, ona jako mi vůbec nepomáhá. Já mám tady nás všechno prostě na triku, mám se o vás o všechny postarat, jo, a ona tady sedí a poslouchá nějakou teologii tvoje. No a co je pro Ježíše důležitější? Aby měl teplejku z živance, nebo jako která ta aktivita mu připadá zajímavější?
ta Marina nebo ta Martina, jo. A tady vidíte, že si vlastně i přál, aby i ty ženy ho poslouchaly, aby byly účastny aktivně toho, co on říká, toho, co učí. Žádný jakože biblické kroužky pouze pro muže a ženy prostě ať někde pletou nebo něco. A hlavně ať nemluví v kostele, že jo. A poslední věc, která vlastně se udá v tom příběhu o vzkříšení, je, že ve všech těch evangeliích v nějaké podobě máme to tak, že poslední, kteří zůstávají s Ježíšem, pod tím křížem jsou ženy, jo. Ukazují svoji sílu v tom, že i když je to třeba nebezpečné nebo to příliš dramatické, tak oni tam jsou, čekají, jsou s ním, i když jsou jako pod tím křížem. A zároveň potom, když teda Ježíš zemře, je položen do hrobu, tak sedí u toho hrobu a hlídkují tam, i když už ostatní odešli. A ženám se taky jako prvním zjevuje jednak anděl a jednak i ten vzkříšený Ježíš. Tím pádem se dá říct, že vlastně ženy jsou prvními apoštolkami, protože jsou první, které jdou a říkají tu zprávu, to evangelium učeníků. No. Kteří jim pochopitelně nevěří, protože jsou to ženský blázní, že? Kdo ví, co jste viděli. Takže to byl jenom takový krátký exkurs. Rozhodně neříkám, že vyčerpávající, jo? Jenom to, co jsem chtěla, tak jako z těch nejotevřenějších věcí, které jsou nejvíc vidět. Tak, máme za sebou hodinu. Já se zeptám. Chcete pokračovat, nebo budeme pokračovat příště v nějakém podobnějším tématu, nebo chcete teď rozjet nějakou debatu, diskuzi, nebo jenom sdílet dojmy? Za mě jako já bych určitě ráda pokračovala i potom dál. Zajímavé, no. Já bych si to teda poslechla, jestli můžu přidala bych komentář. Tady ty části, co ty jsi vyzdvihla, se obvykle, ne, já jsem říká katolička, minimálně u nás se to jako v podstatě nezmiňuje, protože se to nehodí. Aspoň já to toho vnímám. Já jakoby úvahy tohoto typu vlastně znám spíš jenom ze školy religionistiky a zároveň taky právě to, že byl Ježíš vlastně sice muž, ale vlastně na tu dobu se choval dost jinak než asi běžní muži, mě teda napadlo taky už dřív, že tohle je zajímavá taky tím, jak byl vlastně provokoval všeličím, tak vlastně tímhle tím byl jiný. A to, že ta Marie vlastně, že to, jak tam teda poslouchala u jeho nohou, bylo vlastně taky jakoby v tu dobu asi nezvyklé, že ženy, nebo někdo by vysvětloval něco ženám. Je pravda, že jsme, já jenom ještě řeknu tady taky krátce, že jako mě, jako samozřejmě tohleto pojetí vlastně Ježíše je mi naprosto blízký, nebo tak nějak jako asi samozřejmý. Kdo sem chodívá, tak vzpomene, že kdysi dávno jsem tady měl program o té první apoštolce Junii, což je taky jako důležité, že opravdu asi došlo k tomu, že i v rámci prostě toho křesťanství se jak kdyby právě to Ježíšovo úplně nové a takové to až by feministické, ale to mě baví to, že je to jako terminologicky nazvaný tak, jak by mě to nenapadlo nazvat, ale v zásadě s tím souhlasím, jo, takhle. Takže vlastně, že to jeho pojetí jako prostě bohužel nezvítězilo, protože zkrátka to nebylo konformně jako z toho podobného důvodu, jakože proč se nenarodil jako žena, no prostě proto, že by to nedávalo smysl. S ohledem na nás, slabé lidi, tak potom s ohledem na nás, slabé lidi, ten apoštol Pavel cuknul tím kormidlem té církve
jako aby se rozšířilo to evangelium. A možná v konečném důsledku to bylo dobře, jo? Protože kdyby se to evangelium nerozšířilo, tak my jsme tady dneska třeba neseděli a neuvažovali jsme o těch věcech, nebyli bychom možná i v těch ženských právech tady, ale byli bychom někde jinde, protože víme, že někde v některých náboženských systémech ty ženy dodnes nemají ani ta práva, která my vnímáme možná jako omezená stále ještě, ale aspoň nějaká jsou, že jo, to znamená, tohle to se mi tak žene hlavně. Děkuji. Já se přiznám, že se mi to vyrovnání muže a ženy, jak to zmínila na začátku, že Bůh stvořil člověka jako muže a ženu. Takže já jsem tam na začátku své duchovní cesty, což mě jde daleko, vnímal toto, že to není moc velký rozpor. Ale jsem chlap. A to je druhá věc, nedokážu se vcítit do vašeho myšlení úplně, ať by se snažil, jak chtěl a usiloval o to, jakože se snad i snažím, ale to je tak asi podstatné, že vlastně my to máme tak nějak jako chlapi trochu jinak postavený než ženy. Ale na tom, co jste řekl vlastně v té druhé části, že jste to krásně jako pojala biblicky, že tam opravdu, já teda nevidím tak velký rozpor mezi tím ženským a mužským, aby se to muselo všechno změnit, jo, i včetně toho, že by se Bůh nazýval bohyně nebo nějaký, ale nic proti tomu, jo, jenom to tak jako vnímám jako muž, jo. A třeba je zajímavé, co jsem tak vypozoroval vlastně z vlastního života, jaký je vztah matky a syna a jaký je vztah dcery a otce. Asi víte, že vlastně ten vztah matky a syna je velmi silný. Jo. A neříkám, že většinou, ale často ty spory mezi matkou a dcerou existují a ty vztahy se synem jsou tak silné a zase to vlastně podle mě trošku ten biblický obraz člověka jako muž a žena s tím trochu souvisí, jakoby jsme spolu nemuseli bojovat nějak ty dva principy, ale naopak jsou enormně silné. Takže asi to vidno, je to tak, já tu potřebu měnit to nemám, ale chápu, že jednak to ženy vnímají jinak a tady by asi měl být plný respekt ze strany mužů a takové ty excesy, že žena patří tam nebo onám. A to, co ta kultura bohužel s pomocí církve vytvořila, to je naprosto scestné. Nicméně já to pro sebe nepotřebuju tak vymezovat. A děkuji vám za to, paní Podvodné. No, v Biblii řadě, že Kristus je hlavou muže a muž je hlavou ženy. Ale oba dva jsou jednotní v Kristu, takže tam je potřeba, aby se navzájem respektovali. No, tak to rozhodně. Jako, já jsem moc nezabředávala pak do epištol, kde už to převzal právě ten diskurs toho Pavla, s kterým já osobně tady mám trošku problém. Nebo takhle. Už na teologii, když jsme studovali, tak jsem říkala kolegům, já mám pocit, že on měl nějaký problém se ženskýma, jako s že tam něco bylo. Jako. Ale jako souhlasím s tím, co říkáš ty, že aby to křesťanství mohlo nějakým způsobem expandovat nebo oslovit víc lidí, tak se muselo přizpůsobit té podobě, která tehdy vládla. A ta římská říše jako byla dost výbojná a tam ten mužský princip byl opravdu velmi silný. Všechno, když si vezmete zase třeba, mě vždycky hodně zajímá historie, zajímá právě toho, jak žili ty kmeny, které pak Řím do sebe nějak jako zabral. Všichni známe to, kam až vlastně se Římani dostali, že?
a že tam byly ty keltské kmeny, germánské kmeny a už jenom to, jakým způsobem žily ty společnosti, že ten Řím byl v podstatě expanzivní, výbojný, což je taková jako vlastnost toho mužského válečníka, toho archetypu toho válečníka, který chce dobývat, jo? A potřebuje dobývat, aby mohl vládnout a ve svých očích zlepšovat, jo? No, optimalizovat prostě. Římaní, že jo, přinesli tu kanalizaci a zdravotnictví, kdo viděl, mohl bych bajt na také. A co ještě? A tím máš jsi, na no, cesty, zdravotnictví, kanalizaci, školství. No, právě. A antika byla na mnohem vyšší úrovni kulturní technicky, než by si vůbec připouštíme. Ano, a pak je otázka, že jo, ta klasická, kterou třeba já mám doma většině s manželem, kdy on tvrdí, že mužský princip, který jako závisí na válce, je motorem veškerého vývoje. A že díky válkám tady máme všechny ty dovednosti, mobilní telefony, kosmické lety, že to všechno vzniklo, protože jedna armáda potřeba být silnější a lepší než ta druhá. Jo? Takže v podstatě veškerý vývoj technický je veden tou mužskou výbojností a tou potřebou být lepší, zvítězit. Jo? A já zase, jako já to beru oka, tak máme díky tomu nějaké věci, ale v pořádku to vyvážit zase tím ženským principem, který jde tou cestou spolupráce, jako umenšování svého ega, naslouchání jiným názorům, hledáním těch společných věcí, toho míru, zemědělství, kulturních plodin a podobně. Jo? A právě nejde o to, aby ty věci spolu soupeřily, ale jak se tady řekli, aby se dokázaly dobře doplňovat. A to mě vede i k poslednímu bodu, který bych asi dneska zmínila, a to je právě teorie archetypů, nebo si to můžu říkat teorie. V podstatě máme mužské a ženské archetypy, což je psychologický pojem. Dost to upravil Carl Gustav Jung a z něho pak vycházeli další psychologové ve 20. století. Ale ono to vlastně navazuje na ty úplně pravěký způsoby života lidské společnosti. A důležité je vědět, že máme v sobě každý tu složku mužskou i ženskou. Pochopitelně, pokud jsme muž, tak převládá ta mužská, proto se muž těžko vcítí do ženského myšlení a naopak. Ale je dobrý jako vědět, že máme v sobě i tu druhou část a že ji nemusíme potlačovat, že ji můžeme naslouchat, abychom žili spokojeně. Protože většinou, když člověk něco tlačí moc na jednu stranu, tak pak se mu to vrátí nějakým způsobem. To je akce a reakce, jako, tak to prostě je. A ty archetypy nám můžou pomoct pochopit jednak naše myšlení a jednání a jednak v těch dřívějších dobách právě lidem pomáhali pomoct se vztahovat k tomu, co je přesahovalo. Proto ty archetypy často mají názvy nějakých těch božstev. Pokud jste zběhli v antice, tak si právě pamatujete z řeckých a římských mytologií všechny ty božstva a bohyně domácího krbu a bohyně lásky a krásy a bohyně války a bůh tam toho, jo, co všechno oni měli. A ve skutečnosti to popisuje nějaké naše složky, takže existují, nebo bylo to tak nějak upraveno do podoby 4 archetypů ženských a 4 mužských. A co je zajímavé u těch ženských archetypů, je, že většinou je to tak, že žena ve svém životě, protože žena je cyklická, tak zažije všechny 4. A co je ještě zajímavější, v malé podobě je zažívá každý měsíc všechny 4. Pokud ještě, nebo pokud už a ještě menstruuje. A ty 4 ženské archetypy se dají nazvat jako princezna, hospodyně, lovkyně a kněžka. Mají ale i svoji zápornou stránku. Zlobivá holka, macecha, amazonka a čarodějnice. A zase jde o to spojení. Princezna a zlobivá holka dohromady vytvářejí milenku nebo romantičku, jo? Ženu, která prostě je v takovém tom rozpuku mládí, je pro ně nejdůležitější ten vztah k tomu protějšku. Je plná ideálů, věří prostě v dobrou budoucnost, soustředí se na svět okolo sebe a vnímá ho velice pozitivně, až jako s jistou naivitou.
pokud je to ta zlobivá holka, tak toho využívá. Jo? Využívá svého půvabu, svého mládí. Jo? To, je to, to jsou ty holky, co právě dávají jaksi hodně důraz na to, že si berou, co chtějí, ale už nedávají zpátky. A zase, každá žena v sobě má obojí. Každá může být princezna i zlobivá holka, ale pokud dozraje, tak tyto věci sobě umí vyvážit. Potom většinou v životě dojde do dalšího archetypu a ten se dá nazvat hospodyně nebo macecha, dohromady vytváří matku. To je období v životě ženy, kdy většinou je teda svázáno s mateřstvím skutečným, když žena má děti. Neříkám, že to tak musí být vždycky. Některé ženy, které nemají děti, období matky mají taky, ale projevuje se jinak. Často to jsou ženy, které buď teda se starají o jiné děti, nebo se pečují prostě o někoho. Jo? Může to být majitelka psího útulku, nebo učitelka, nebo zdravotní sestra. Jo? Prostě převažuje v nich zrovna ten mateřský princip. Tam ta pozornost je teda vlastně směřována ze sebe na toho tvora, který je slabší a potřebuje tu pomoc. A je to hodně o tom, že vlastně se vaše ego naprosto zmenší v tu dobu a ať už chcete nebo nechcete, prostě musíte tu energii dát do toho, aby přežilo to, o co se staráte. A potom dochází k přeměně zase do archetypu, který se dá nazvat lovkyně, případně amazonka. A to je žena, která už nemusí pečovat, která může veškerou svoji energii investovat do toho, aby získala to, co chce, do svého rozvoje, do pracovního naplnění. Jo? To, a i v životě ženy to tak většinou bývá, že poté, co ty děti už nepotřebují takovou péči, tak ona může rozkvést zase jiným způsobem. Jo? Ať už je to péče o dům, zahradu, kariéra, dobrovolnické činnosti, cokoliv prostě, ale už může celým svým jako tělem a myslí se tomu věnovat, nehledě na to, že už má zkušenosti a už jako je vyrovnaná. A poté následuje poslední fáze a to se říká zase, ta pozitivní je kněžka, negativní čarodějnice a dohromady se to dá spojit jako vědma. Žena, která je zvědomělá, jo? Vědma je ta, která už je vědomá všeho. A většinou je to spojené vlastně s útlumem těch biologických funkcí, myslím tím s přechodem a s ukončením menzes, kdy ta žena najednou zase se vtáhne jako do sebe a najednou má, já mám pocit, že to nemůžu mluvit, že jako vy byste mi mohli říct mnohem víc, jo. A nachází to naplnění v tom, že je zmoudřela, zvědomělá, že už mnohem víc ví toho o světě i o sobě a dokáže to krásně použít, být jako k užitečná, často právě v péči o vnoučata nebo v nějaké práci, která už nevyžaduje třeba její největší sílu fyzickou, ale vyžaduje její zkušenosti životní. A jistou mírnost jako ve smyslu, že už prostě se nenechá rozházet věcma, protože už je zmoudřela a nepotřebuje se trápit tolik věcma. No a tyhle ty čtyři aspekty ženy se právě v době, kdy ta žena má aktivní menstruační cyklus, opakují i během toho měsíce. Vlastně každý ten týden by se dal nazvat, že máte v sobě důraz, nebo kladete důraz na jednu z těch fází. A pokud ta žena má cyklus a má ho pravidelný, tak si často uvědomí právě, že v době, kdy ovuluje, tak je taková nejvíc mateřská, nejradši si hraje s těmi dětmi, všem všechno odpustí, nejradši by prostě počala další to, aspoň paterčata a prostě všechno v pohodě. V době, kdy menstruuje, tak se stáhne ze světa, nechce nic řešit, chce mít svůj klid, chce odpočívat, má často třeba také věštecké sny, nebo ne věštecké, prostě hledy do světa, víc prostě se soustředí na svoje, často dostane odpovědi na otázky, co jí třeba vrtají hlavou. Jo, že skutečně během toho měsíce dochází k těm různým výkyvům. To, čemu se pak společnost směje a někteří muži smějou, jakože
ta má zase menzes určitě, podívej se, jak je protivná, jo, a to přece nemůže cvičit, když má měsíčky a nemůže tamto, když má tohle, a tady je nějaká nadržená, kdo ví, co s ní je, a přitom jde jenom o nepochopení toho, že ta žena na rozdíl od muže má ten cyklus častější, jo. Muži jsou taky cykličtí, ale ještě se o tom moc neví a neví se, jak moc a rychle. A to s tím náboženstvím taky prostě souvisí, protože v každé té části toho života mají ženy jinou potřebu. Proto se taky říká ty takzvané kostelní babičky. Jo? Proč chodí do kostelů tolik babiček? Protože to většinou bývá období v životě, kdy je to pro ně hodně jako důležitý, že už si ty priority našly v životě a ten hled do toho světa jako přesahujícího nějakou tuto rovinu a ta komunikace s Bohem je pro ně, nebo s Bohyní, je pro ně prostě tu dobu nejdůležitější. Oproti době, kdy třeba jsou mladé nebo naopak mají starosti s dětma a podobně. A podle toho právě si myslím, že je hezký, když se snažíme pochopit i proč ženy byly označovány za ty čarodějnice takzvaný, jo? Nebo za ty vědmy. To šlo prostě o ženy, které už měly nějakou moc, protože už něco znali a už měly za sebou to tajemství toho zrození a najednou jako ta síla vlastně v nich byla a ono se to ne vždycky hodilo mužům, kteří se toho báli. Ne všem mužům, ale těm, kteří právě se báli těch změn a toho, co ta žena všechno teda vlastně může a nemůže. No. Skočit, tak zkušená moudrá žena, když projde životem, tak má za sebou nějaký porod, takže se stála na hranici života a smrti, dala život, což s proměnutím pánové nikdy nedáte, teď se na tom začátku podílíte. Teď ví, co to stojí odpečovat, ten nový život. V momentě, kdy už je ve fázi vědmy, tak má neuvěřitelný nadhled a laskavost. Ale zase umí zvednout prst a říct, takhle chlapečku ne. No. A pokud ten chlapeček měl velké ego a malé schopnosti, tak potřeboval jako tady tuhle moudrost, která se nehodila, protože upozorňovala na věci, které díky svému nadhledu viděli. Což je jako moudrá zkušená žena zcela jistě vidí, protože ví, kam určitý typ chování vede, tak prostě museli být umlčení. No já bych řekla, bavíme se tady o spiritualitě a jako tak věkem, když se člověk ví, tak ta spiritualita vlastně je vnitřní hledání, setkání se s Bohem uvnitř sebe, protože on je uvnitř nás, ano. V našem srdci, všude. Potom pro mě jako, ale to je všechno vývojem, jo, tady už tyto věci nemají význam, jako, ani teda, už a jako ty rituály jsou takové ohraničující, protože jako když se člověk ponoří do sebe, do ticha, a to se jako nedá slovy říci, o tom mluví ti velcí mystikové, jako mistr Jan z Kříže, jo, svatý Ignác z Loyoli, tak pak se trváte jako v tichu a už vás jako poznáte prostě, že v té spiritualitě, v tom setkání s Bohem je neuvěřitelná svoboda a neuvěřitelná láska. A vidíte všechno tak, jak je, ale nemáte už tendenci do toho zasahovat, protože každý si jde svou cestou a někdo se to musí vymáhat a když mu nějak to, tak mu stejně nepomůžete, jo? Pomůžete jenom tam, kde vás někdo žádá o pomoc, jinak ne. A prostě ta spiritualita, to je jako cesta, aspoň pro mě, prostě cesta, jichá cesta a vnitřní cesty. Jo, moc děkuju za tenhle hled. Ano, to je... vlastně myslím si, že jste krásně vyjádřila to, co jsem se snažila celou dobu říct, že ta ženská spiritualita, o které se tady bavíme, je tisíc způsobů, tisíc cest, stejně jako mužská, to vůbec nepochybuju o tom, ale že je těžké ji nějak popisovat, protože nechce být ohraničována tak moc, jo, a proto a i já, jako když jdu na procházku, tak v tom stédlu trávy toho Boha vidím a ta bohoslužba je pro mě v tom, jak ptáci zpívají a jak se nadechuju a vychází mě se mnou
a ten Bůh je vedle mě a ve mně a já v něm a jako nechci tomu dávat žádný kategorie, prostě nechci to někde sepisovat nebo tak. Ještě bych vám chtěla říct něco k debáce, když váš manžel říká, že jako války přináší různý ten pokrok. Ta cenu strašně. Ano, strašně to jako, jo, takže ta cena je moc vysoká. Nevím, co je to tom lepší. No, naším kraji jako spíš na východ, tak kolem Žítkové byly taky bojí. Ano. Ještě to nedávno, no. A vlastně to byly, dá se říct, ženy léčitelky, které měli zkušenosti jak z toho léčení, tak i s tou určitou spiritualitou, takže byli ochotné nebo uměli pomoct i těm, kteří měli problémy nějaké psychické. To je vůbec zajímavé téma a taky jsem toho leco načetla, je fajn, že už je to tak popsané. A vlastně musím říct, že zejména díky evangelickému a katolickému faráři z tamních okolí máme pozbírané ty prameny o nich. To je taky dobré vědět, že na slovenské straně to byl myslím evangelický farář a na české tamní rozetkovský katolický, kteří sepsali vlastně ty nejvíc těch příběhů o nich. Nebo těch. A já teda musím říct, že 7 hodin, takže asi bych pomalu končila. Já jsem právě podobnému závěru jako přišel už velice dávno, ještě které mě jako jste dostala vy, ale ne jako v církvi, ale v politice. Kdyby jako místo, jako, proč kolik bylo válek normálně po celé té době, a kdyby místo jako ve vládě místo mužů tam byly ženy, které jsou vlastně jako nějaké dárkyně vlastně života jako a mají ten na ten život trochu jiný názor, jako tak si myslím, že by to tolik válek nebylo. Moc skoro. Jo, pardon, 4 mužské. Já bych je nechala na příště, protože máme mezi sebou jednu kojící maminku a ta potřebuje jet domů a veze mě, takže jestli můžeme udělat další setkání a víc o těch archetypech, určitě se k tomu vrátíme. Ještě k tomu toho mám hodně. Ale můžu vám z patra jenom říct, že je to bojovník, hrdina, král, mák a milenec. Tak to jsou ty 4 mužské. Jsou nějaké pozitivní. Nebo mají taky jakoby pozitivní a negativní. Mají taky pozitivní a negativní. Nech si to na příště. Ano, na příště. Je to zajímavé, vlastně to vybízí k tomu, že se, myslím, budeme všichni těšit. Já si myslím, že i nad tím vlastně, co jsi říkala, ještě můžeme přemýšlet a vlastně nějaké otázky, co je tam třeba Čína a čtvrtý něco. Milenec ještě. Milovník. Tak jo. Takže moc děkujeme. Děkuji, že jste po mně nic neházeli. Ne, tak ještě.